Čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska se podíváme na zápas FK Viagem Příbram versus Jihlava. A dámy a pánové, ještě vám tady ukážu můj novej dres. Je to novej dres na novou sezonu Příbramy a zezadu mám Dudla. Václav Dudl, ten mi ho věnoval ten dres, takže ještě jednou za něj moc děkuju. No a dámy a pánové, já vám potom ještě ukážu nějaký fotky na konci videa z tohohle zápasu a ještě ten dres hlavně. Takže tak a potom vám ještě vyfotím doma. Tak jo, jdeme na to. Číslo 5 je Irodotos Christodoulou. V 65. minutě střídají hosté. Desátá, pátá minuta zápasu. Tanku střílí hráč s číslem 15. Tomáš! Wagner! Tomáš! Wagner! Tomáš! Wagner! Končí zápas 17. kola Fortuna Národ. Díky moc. Díky. Díky moc. Já vám